Nemáme automaty. Kdyby byly automaty, může být jízdný 11, 12, 13 korun, protože ty většinou vrací. Čili prakticky je toto pro cestující, který nemají čipovou kartu, který jezdí jenom příležitostně, podle mě ne úplně vhodný systém, protože ta částka musí být přesně poskládaná. A když se nad tím zamyslíte, že se bavíme o tom, že město stejně doplácí 11 milionů korun a my celou tuto transakci děláme kvůli tomu, aby jsme vyrovnali 350 tisíc na zvýšených tržbách, možná o něco víc vzhledem k 4% DPH, tak mně to připadá skutečně velice nepraktické a neúplně vhodné. Takže já osobně nejsem pro tento návrh. Děkuji.